Habadura, Donaha nebo Goldony po Ostravsku. To jsou jen některé z divácky mimořádně úspěšných inscenací, které mají jedno společné. Herečku, která odchází po 18 letech z činohry Národního divadla Moravskosleského. Od mikrofonu vás zdraví vítroleček a můj dnešní host, herečka Lada Bělašková. Ahoj Ladi. Ahoj. Dobrý večer, nebo dobrý den, záleží, kdy posloucháte. My teď máme večer. <laughs> Ladí, my se momentálně scházíme u tebe v šatně v divadle Jiřího Mirona. Ano. Před chviličkou skončilo představení habadňůry. Uh -huh. Jaké to dneska bylo? No, dneska to bylo takové trošku zvláštní, protože si myslím, že už na každého doléhají Vánoce, že za vlastně dneska 21. prosince zimní slunovrat. Takže dneska už si myslím, že spousta... Už jste měli takovou vánoční lenivost No, jakože mezi těma všema vánočníma večírkama a akcemi ten prosinec je vždycky takový náročnější, tak si myslím, že i, i ti diváci, že Prostě i když si přijdou odpočinout, tak přece jenom jsou už tak trošku jinak naladění a každý ještě přemýšlí, mám tohle, udělal jsem mm -hmm. tohle, nebude venku mrznout, dojedu, dobře. <laughs> Takže myslím, že to často poznáte, když hrajete, jestli je třeba pátek, nebo úterý, nebo mm -hmm. sobota, D jde to znát z té atmosféry. No? a dneska. Ale děkovačka byla obří. No to byla hned všichni vstali, mnoho opon a, a jo, tak diváci naši jsou skvělí. To to zase jo. A myslím, že mají rádi naše komedie, takže mm. takže nám fandí. Zvičí o tom, že Habaďura se hraje už 12 let, měla premiéru v roce 2010. V čem si myslíš, že kouzlo té scénace, že se drží tak dlouho? Tak, tak je vtipné, že teda natáčíme ten dnešní podcast po tomhle představení, které se takhle hraje vlastně rekordně dlouho. Žádné jiné představení jsem díl nehrála a možná je to i k, té, jako, k tomu odchodu nebo k té výpovědi taková jako dobrá paralela. Ale já si myslím, že, že je to jasné, že prostě lidi se chtějí bavit. Mm -hmm. Protože my máme těch úspěšných komedií více, třeba Donaha je jenom o rok mladší inscenace, hmm. představení. A to je taky pořád vyprodané. Takže já si myslím, že kor v dnešní době prostě je jasné, že lidi se chtějí uvolnit, pobavit se. Že místo toho, aby si pustili večerní zprávy, tak radši zajdou do divadla a ví, že se zasmějí, že se pobaví. A tohle je taková přece jenom jistota. <laughs> komedie. A úspěšná komedie, že, že, já vlastně vím, že někteří ti diváci chodí opakovaně, že znám mnoho lidí, kteří to viděli několikrát, jak Donaha, tak Habadjuru, tak je teď máme toho Goldonyho hodně úspěšného, tam si myslím, že taky jako přijdou víckrát. <laughs> Nicméně Habadjura bude v květnu končit. Ano. Bude se ti po ní stýskat? <laughs> <laughs> Já obecně mám s má velký problém. Vlastně, jak to? no protože je to takový vědomý pohřeb, takové mm -hmm. loučení a já to hrozně nemám ráda. Ale zase, když se stane, že náhodou, což se mi taky tady stalo v angažmá, že třeba nějaká inscenace neměla dernieru, tak jsem zase byla naštvaná, že jsme se s tím nerozloučili. Jo? A teď vidíš tu schizofrenost prostě. <laughs> <laughs> jako jo, je to hezké se rozloučit. A většinou mm -hmm. derniera je něco jako, jako ne, jako že by to bylo stejné jako premiéra, ale má to takový ten jako slavnostní jako ráz a charakter. Mm, mm. Ale víš, že to je jako něco naposled. Se tím dovrší, a když tak, vždycky, když víš, že je něco naposled, tak teda aspoň pro mě někdo, jako jsou jasně inscenace, které si řekneš, pane bože, až mm. už to skončí a těšíš se na tu derniéru. Jednou Možná fakt jako jednou za těch 18 let jsem vzala text a hodila ho do koše, jinak, jinak si je schovávám, ale, ale tak to se fakt stane výjimečně. Ale prostě je to vědomé loučení a, a mně je to vždycky líto, Mm -hmm. My tenhle podcast natáčíme v tvojí šatně, v divadle Jiřího Mirona, kde jsi seděla 18 let. Číslo 77 v Mironu a číslo 164 ve Dvořáku. Já jsem si to vždycky pamatovala, že 164 cm měří moje mamka a 77 ročník je moje ségra. <laughs> <laughs> Zdravíme mamku i ségru. Ano. Už jsme tady zmínili to, že měníš angažmá, že přecházíš do divadla Mír. Mm -hmm. Prozradíš nám, co tě k tomu vede? Je to tak, že už si tady jako dospěla, že přece jenom 18 let, takže tvoje herecká kariéra už jako je plnoletá, tak jde žít někam dál, nějaký nespoutaný život. Je pravda, že mnoho lidí to tak spojilo a vlastně i já, že jsem si říkala, je 18, to je vlastně ta plnoletost, hmm. že to sedí, jako že jsem dospěla a vyrážím někam jinam do světa, ale vlastně ten hmm. svět je pořád tady v Ostravě. A musím říct, že s divadlem Mír jsem byla spjatá od začátku. Hmm. I s třema grama vlastně a pořád jsme tak nějak spolupracovali, no a po tom covidu e, přišla už taková jako jasná nabídka od Alberta Čuby, a od Štěpána Kozuba, jakože se se mnou sešli a říkali mi tak teď, pojď. <laughs> a dali mi vlastně takovou nabídku, že jako opravdu by mě potřebovali, mm -hmm. jakože prostě herečků mého věku ani typu tam nemají. To je příjemné, je o tebe zájem. No to, to mě to e hodně po potěšilo. <laughs> jako v tom věku, to už se tak často nestává, ne. Ale je pravda, že třeba teď zrovna zkouším s Albertem hlavní roli a hrajeme manželský pár, a vlastně ono je to vtipné v tom, že. Mám pocit, že jsme se vrátili o 20 let zpět a že jsme zase na konzervatoři. <laughs> protože ale... vy jste spolužáci. Ano, Salver, protože tak... my jsme spolužáci, ale zároveň jsme o 20 let starší a už toho máme hodně za sebou, tak je to fajn, je to jiné. No a proč to rozhodnutí? Samozřejmě jsem už víckrát přemýšlela, že jo? asi asi každý, každý přemýšlí, co a jak. A já jsem si říkala, že buď mám možnost teda... Zkusit něco jiného, anebo tady můžu být do důchodu. Mm -hmm. A vzhledem k tomu, že je to moje první angažmá, protože já už jsem, jsem do divadla nastoupila už vlastně v průběhu studia, ještě jsem rok a půl dodělávala školu a už jsem tady byla zaměstnaná, tak vlastně jsem si říkala, že asi je třeba. Udělat tu změnu. Aby člověk poznal víc. Aby je. člověk poznal víc, aby pak toho třeba nelitoval. Mhm. A je fakt, že mě to v tom míru baví. A tak jsem si říkala, tak jo, uděláme změnu a zkusím to, ale vzhledem k tomu, že se nikam nestihuju přes půlku republiky, že zůstávám. ty z našeho divadla nemizíš, že jo? Ty no právě, stále tady budeš dohrávat. dohrávat. A bude Českou ale tak věcí. samozřejmě je to těžké, protože člověk jakože si říká, je, tak už asi nezažiju tady žádnou premiéru, anebo kdo ví, kdy a jestli. A samozřejmě divadlo je to velké, nádherné. Tak ale to je přesně to, co jsem říkala o tom loučení. Mm -hmm. Že prostě... Je to pro mě těžké jako vždycky, ale teď co mám dobře, jsem, jsem ráda, že zkouším a že tady hraju a právě, že teď je toho tolik, že už teď jedu bez jediného volného dne asi 26 dní v kuse a už jsem jako opravdu je to energeticky až vyčerpaná, náročné. protože člověk zkouší každý den velkou roli, do toho opravdu hodně hraju, protože já říkám, že hraju v těch trhácích, které opravdu se drží dlouho. A do toho jsem ještě začala učit na vysoké škole, do toho ještě učím na zušce. Takže vlastně jako přemýšlím nad těma prioritama a vím, mm -hmm. že jako v tomhletom tempu a v téhleté kvantitě jako to takhle jako nemůže jít dál. Ladi, víš, kolik postav si tady v NDM stvořila za těch 18 let, víš to? Nevím, ale jednou jsem to počítala, ale to bylo i se Shakespeareovskýma slavnostma mm -hmm. a takhle. Ale to bylo před několika lety a bylo jich nějak přes 50, myslím. Takže dejme tomu, je to nějaká sedmdesátka různých no děláškových, které tady byly. Průměrně jako pět inscenací ročně 18 let. Mm -hmm. Tak to tak jako někdy tři, někdy pět, někdy čtyři, Jasně. plus Shakespeareské slavnosti, plus nějaké hostování. A která z těch postav, která z těch inscenací pro tebe byla, kdyby jsi směla opravdu za těch 18 let vybrat jako jednu, která mm. byla něčím fakt zásadní pro tebe? Tak já mám asi tři. <laughs> a jednu? No ale já mám tři a musím říct mm -hmm. jednu, tak řekni. jo. Řekni tři, dobře. Tak Líza Dulitlova v Pygmalionu, Lady Macbeth v té hře která se nesmí říct na hlas v divadle, nejí název. Jinak to přináší smůlu dle divadelních pověr. Ano. A Kiss Me Kate v muzikálu. A v čem byly přelomové? No vlastně máme ještě další. No to víme, máš. No a ještě taková... 80. Ještě bych řekla, že přelomová byla role v konci Masopustu. Mhm že i ta práce s Janušem Klimšou, že od toho konce masopustu mě začal brát jako herečku, jako plnohodnotnější. Aha. Že jsem se jako trošku přerodila z toho dítěte. Nebo jako, jako... Do plnohodnotného tvůrce umělce. No, jakože že, se nám to tam povedlo prostě. Jo. Já tomu říkám srdcovky, protože na to si vzpomenou jak diváci, tak kolegové. A když mm. si na to vzpomeneme, tak řekneme, je, to bylo tamto. Mm. A všechny tyhle ty čtyři inscenace, které jsem vyjmenovala, nebo ty role, mm. Tak je pravda, že ty tři, že to byly jako klády, že to jsou jo, velké hlavní to role, a to úkol. asi jako vlastně tak má každý herec, mm -hmm. jo, protože že když má takový velký úkol, tak se na to jako dívá jinak a ta, mm -hmm. ta práce je daleko větší, ta tréma, ten stres, aby člověk obstál, aby, aby to nějak naplnil, protože prvotní myšlenka je oh, ty vogo. Proč mě do toho obsadili? A dám to, mm -hmm. <laughs> jako jo. <laughs> Jakože no. vlastně tu radost vystřídá hned ta obava. No, je, jo, rozumím. Takže, že jo, protože jako velké divadlo, spousta hereček, že to mohl rád někdo jiný a oni mi dávají tu důvěru a teď jako, abych, abych ne? jako nesklamala, abych to jako naplnila. A taky u mě hodně hraje roli, ne až tak, co dělám, jakou hru, ale s kým. Mm -hmm. jo. Ať už se to týká, režiséra, že to je to jako zásadní, mm -hmm. ale potom třeba i těch kolegů. Ladi a kdo je tvůj nejoblíbenější kolega z našeho divadla a proč jsem to zrovna já? No tak dobře, jo. Ve... Otočíme list. Tuhle uh... otázku dáváš určitě každému že? Já se musím něčemu přiznat. Já jsem ještě neslyšela ani jeden díl podcastu, ale teď po tomhle rozhovoru to napravím a říkala jsem si, buď mám možnost dneska rychle během představení si to pustit, ať vím, o co jde. Ale teď mě napadlo, tak že tu otázku jako dáváš všem. Do čistý vody? Ne. Ne. Si má první. Fakt? Ano. No, tak teď tě budu mít nejradši. <laughs> já vždycky mám ráda i právě i v těch jako divadelních rolích, když jako něco dělám poprvé, když mám něco poprvé, třeba jsem se do Ivanova učila hrát na violončelo, jsem chodila jako na hodiny, nebo mm -hmm. já mám hrozně ráda, když můžu proto udělat něco nového, se někam mm -hmm. posunout dál, takže jako, no, takže vidíš. <laughs> Ty už si tady zmínila svoje hostování v muzikále, mm -hmm. kde si stvárnila hlavní roli. Co pro tebe? I vedlejší. I vedlejší. Co pro tebe znamená zpěv? Jo, no tak zpěv, to je úžasná věc a hlavně je pravda, že zase rozdíl jako zpěv muzikál, role, mm -hmm. anebo zpěv, když zpívám a vystupuju za sebe. že jo? Mm -hmm. Protože u toho zpěvu, když člověk není v roli, tak jako tam se nemáš moc za schovat, protože jdeš sám za sebe. A samozřejmě pro mě je jednodušší se schovávat v rolích, protože mnohdy je to těžké i třeba při moderování. To je taky disciplína, kterou jsem netušila, že budu někdy dělat, ale dělám a docela jsem byla překvapena, jako, že se to tak rozjelo. Protože jeden kolega mi řekl, a já sebe udělám moderátorku, a říkám, ne, já nevím a to, ale jo, to zvládnu. A pak najednou to tak přišlo a, a, moderovala jsem mnoho koncertů, akcí, ceny Jantar a tak dále. Takže vlastně a tam Přesně, tam je ten rozdíl, že člověk je za sebe. I když samozřejmě můžeš hrát nějakou roli, jako třeba když moderuju ve dvojici, tak můžeme si hrát, to je ten chytrý, to je ta hloupá a takhle. Jasně. Ale většinou tam jdeš prostě za sebe. S vlastní kůži na to. No a to zpívání, zpívání a hudba je, je jako to je úžasná záležitost, to mě doprovází vlastně od malička. No a je to zase jako další level, ale já si myslím, že jako herec by Měl být univerzální, protože když se podíváme, mm -hmm. já nevím, na Meryl Streepovou nebo prostě i hollywoodské herce, tak najednou člověk si myslí, jo, to je skvělá a tak najednou pak vystřihne muzikál, nebo ani se často neví o těch hercích, že hrajou jak v divadle yes. a jak jsou skvělí zpěváci. Tak já to beru jako takovou komplexnost. Já jsem i od malička tančila, v jedné inscenaci jsem tady tančila i na špičkách. Prostě všechno tohle mě baví a možná i proto se to vlastně i nejlépe zúročí v tom muzikálu. Mm -hmm ale je, jak, jako je to jiná disciplína, ale v tom muzikálu člověk si jako mákne ještě víc. Jako, že to není jako, že já dneska jdeme zapařit Jdem a zítra zpíváš hlavní roli. Jo? Zaspívat, a to těch zkušeností nemám tolik jako, jako, kolegové z muzikálu, že? Ale opravdu jako ty hlasivky, to je citlivý sval a... <laughs> a lehko ho člověk přetáhne. Jo? Přesně tak, no. Ale jsem hrozně ráda, že, že, že jsem měla ty možnosti zpívat a že i mám vlastně teď co mě čeká nejbližšího je, že budu zpívat tady s Big Bandem na plese mm -hmm. s Tomášem Savkou a s klukama tady, co, co hrajou v divadle v orchestru, tak na to se těším po dlouhé době. Posloucháte podcast Národního divadla Moravskosleského, dnes s Ladou Bělaškovou. Ladi, ty už si sama řekla, že hraješ v takových těch trhácích. <laughs> Taky. Ano, jedním z těch trháků je... Ono záleží, jak to veme, jestli to je trhák jako v uvozovkách, nebo jestli je to trhák bez uvozovek, protože třeba zažila jsem i trhák v uvozovkách, kdy potlesk byl to bylo všechno. My jsme zůstali stát na jevišti, tak jsme se dívali po sobě s kolegama a říkali, no tak asi už jdeme, no tak nic, no to netliskaj, to nevadí. No. To se stane. No, Ale já teď no, tak... myslím ty opravdové divácké trháky jo, jo, jo. a myslím tím Goldonyho po Ostravsku, mm -hmm. kde hraješ Klariči Horvátovou, ano. zamilovanou do Boguše. Mm -hmm. Hraješ zamilovanou naivní dívku. Ladi, co ty a láska? Já láska, no to je. Jsi naivní v lásce. E, Mně se líbí, že jednou mi napsal můj přítel do knihy takový citát: Láska je cit a ne vztah. Mm -hmm. tak, tak to asi nějak mám. <laughs> <laughs> Čím ti muž udělá největší radost? Tak samozřejmě, když má na mě čas. <laughs> A jak si tak získá protože tvoje v dnešní srdce? době si myslím, že jako to je tak úspěchané. A vlastně, i když si ten čas najdu já, no. Ono obecně jako vztahy, to je, to je, to je taková zvlášť, takové zvláštní odvětví. <laughs> je, jako ono je to vlastně hrozně jednoduché, až v té jednoduchosti je to někdy docela složité. Mm -hmm. Ale tak já jsem měla a mám takové jako zajímavé vztahy. <laughs> Myslím, že z některých jsem se i dost poučila, ale Nezanevřela si na lásku. Ne, ale díky bohu jsem měla i skvělý vztah, nebo vztahy, kdy vlastně právě víš, jako jak to může fungovat a jak to, jak, jak to hmm. může být. A většinou i člověk třeba ne, že srovnává, ale jako takový ten první, velký vztah, že jo? Prostě v tobě něco hmm. zanechá, a pak ty další jako říkám, ne, že by srovnával a říkáš že tak tam to bylo takhle, tady je to jinak. Teď nevím úplně, na co se mě ptal. Čím mě dokáže muž dostat, nebo co změřit. Mm -hmm. <laughs> Já to tady řeknu a pak ti fanoušci to budou dělat. Ne, že bych jako měla nějakou základnu fanoušku, ale Mám takové, že mi občas přijdou nějaké obrázky hmm. a nějaké. Stojí to hodně? Kazy. Energie tohle překonávat, jak s tím pracuješ, jak s tím nakládáš? No, bylo takové období, kdy hodně bylo vidět, když jsme zachraňovali vlastně v Covidu divadlo Mír. Hmm. A to, to bylo takové období, protože to se stalo hodně uh, populární, hmm. že jo? Tři tygři a divadlo. A já jsem tam s nima zpívala a natáčeli jsme pak i nějaký ten seriál. A jednou se mi potom stalo, že jsem třeba jako šla tak nějak v noci někde tak přes to dolní a začaly na mě volat a to. A jeden týpek takový jako při opilí za mnou i šel a takhle. A musím říct, jako ono to bylo hrozně fajn, když jsem potkávala lidi a děkovali nám, ale to se mi stává i tak, když zahrajeme nějaké hmm. představení, že vlastně ty lidi říkali, že v tom covidu, že nikdo jsme to nikdy nezažili, že vlastně díky tomu přežívali a že měli aspoň nějaký humor a že se smáli ale vlastně potom, když mi začaly chodit i takové jako zvláštní jako zprávy a tak, tak člověk, člověk se i někdy trochu bojí. Mm, jako, a ptá jo, já se, úplně, kde je ta hranice. Jakože když mě někdo jen tak pozve anonymní, nějaký člověk jako na kávu, nebo tak, tak jo, ale jako trošku se takhle cizích lidí boj. Mm -hmm. Spousta jo. lidí tě a spousta diváků tě možná kvůli divadlu Mír anebo i kvůli těmhle, jak jsme tomu řekli, trhákům u nás v divadle má za velmi komickou herečku, za komičku. Vadí ti tyhle nálepky? Ne, tak já to tak nevnímám. Já mám spíš naopak radost, že třeba režisér Tomáš Svoboda mi řekl, že se mu líbí, jaký mám smysl pro humor a mm -hmm. že mi nedělá problém si jako dělat sama za sebe srandu. Mm -hmm což asi na tom něco bude, protože už mi to řeklo více lidí. Takže jsem ráda, že mám v jejich očích smysl pro humor. A mě to i docela baví. Jo? Já i někdy třeba takhle v soukromí nebo v civilu, nebo nevím, jak to jako nazvat, když nejsem na jevišti v kostýmu, někdy prostě ne, jako, že si ráda i zahraju takovou blbou, nebo jako, že mě baví někdy si i ty věci zkoušet. <laughs> jako zkoušet si je v jako, životě. Že, no, jakože, jako ne, že bych nějak lidi obalhávala, nebo, ale takže jako... tohle celý jenom hrala do. Aha, tak to u... dochází baví... spoustu situací. No než? právě, že mě někdy baví se dělat i takhle jako srandu. A, že a zjišťu, v že to funguje. Ne, to ne, to vůbec. To, na to jsem hodně líná. <laughs> <laughs> jako jo, já si myslím, že, že mám smysl pro humor. I když mě tam navlečou v Goldonym do růžové paruky a do mini šatů, ve kterých vypadám, že jsem těhotná, momentálně po covidu <laughs> se to nějak nepodařilo dostat zpátky do formy, tak <laughs> tak mě to prostě nevadí, jo, jako mm. že prostě, já nevím, jestli mám takovou nálepku, spíš mi, mě varovali tady, když jsem jako říkala, že teda asi dám tu výpověď, mm. že tu nálepku dostanu a že v tom míru už budou jenom samé komedie mm. a že budu tak zaškat zaškatulkovaná ale tak uvidíme, třeba teď zkouším takovou hořkou komedii a Myslím, že té herecké práce je tam tolik, že to není jenom o forech. Mm -hmm. a, a docela jako si teď makáme a už dneska jsem tak na Alberta jako mrkala a říkala, já už nemůžu. A on na mě, já taky ne. Ale je fakt, protože je to intenzivní. Jo? Protože jsme zkoušeli inscenaci předtím TikTik, kde jsme pořád všichni na jevišti a každý den zkoušíme. Teď, že jo, chvilku potom opět jako jsem pořád na jevišti. Takže ta únava jasně přijde, když fakt nemáte to volno. Hmm. Že opravdu, teď se mi to sešlo tak, ale to jsou takové ty přelomové měsíce, že tady hraju víkendy, soboty, neděle a od pondělka zkouším každý den. Takže jo, ale to zase přejde. Nejhorší je, že, nebo nejhorší, no to je takové povolání, že člověk herec, když má hodně práce, tak si furt stěžuje. A když má málo práce, tak si taky tak stěžuje, stěžuje. Ale já myslím, že pokud tyhle ty podcasty točíš v nějakou dobu s hercema, že ti to museli říct snad každý. Tohle to jo. Je to je taková klasika. Tak mm. jo, mám, mám teď od září do ledna mám dva volné dny. 24. prosince a 25. prosince. No výborně. To je super. <laughs> Ladi, ty v různých rozhovorech ráda otvíráš téma ochrany přírody. Co pro to, tebe tohle téma znamená? A to vám musím něco říct. A to hmm. budete první, kdo to uslyšíte, protože. Ne, že by za mě byla politička, to ne, ale musím říct, <laughs> ale že v posledních volbách jsem se angažovala trošku. Protože samozřejmě životní prostředí v Ostravě, i kdyby to nikoho nezajímalo, tak když vyjde v zimě na ulici ven a zjistí, že se nemůže nadechnout, tak si řekne, co to píp je. No a já jsem minulý rok četla nějakou evropskou studii, kde bylo deset nejhorších měst, co se týče špinavého ovzduší. Mm -hmm. A kecela bych, co bylo to druhé město, jestli Havířov nebo Karviná, teď nevím, co bylo ještě před Ostravou, asi na třetím místě, ale Ostrava byla, myslím, šestá. Jako teď, kdyby si to někdo hledal, tak mi řekne, nebyla, jo? Prostě jesně. někde v té desítce. A když jsem se ptala svých kolegů, známých, co jsou zastupitelé, jak je tohle možné. I když Ostrava ušla tak dopředu a všichni říkají, jak je to tady už jako lepší, jak je to možné, tak mi říkal: no tak přijď na zastupitelstvo, tam můžou chodit i občané mm -hmm. a zeptej se primátora a tam těch všech zastupitelů. Já říkám, fakt? A on, jo, zastupitelstvo a tehdy a tehdy, bylo to v lednu, to si pamatuju, tak jsem šla. A měla jsem tam takový výstup <laughs> Ty když ráda, jsem se ty jak na... za občany zeptala, jak je tohle možné a všechno, jako je to studii a tohle. A stalo se to, že vlastně e, i po tom výstupu vlastně Hnutí Ostravák mě oslovili, jestli bych nechtěla za ně kandidovat. Já jsem nevěděla úplně, jestli chci nebo nechci, ale vlastně potom jsem si říkala, tak jako proč ne, žiju tady v tom městě a jestli budu moct něco s něčím udělat nebo někam přispět, tak jo, tak jsem za ně kandidovala tady do městského obvodu. Mm -hmm. Ty volby byly docela úspěšné, jako já jsem byla na takové místě, že jsem ani nepředpokládala, že se stanu starostkou. Jo. <laughs> Starostka Lada To bylo v uvozovkách. Jo, teď. Ne, ale potom po těch volbách opravdu jsem měla nějaké preferenční hlasy a věděli, že mě zajímají nějaké okruhy, tak se mě zeptali, jestli bych nechtěla a teď to přijde do Komise životního prostředí za Ostravu. Takže? Takže? I když volby byly už docela dávno a zeptám se pana předsedy, jak to, že jsme ještě neměli že jsme se nesešli, ano. tak furt čekám, až se sejdeme poprvé a budu teď snad uh, následující čtyři roky v této komisi. V této komisi? Takže hmm. se úplně těším, co se tam dozvím. Další role, Lady Bělečkové. Ano, pak vyzvu své kamarády občany, jestli něco zajímá, jestli jsme nějaké podměty, už se hmm. těším, jak se pojedu poját do Oza a tak, jak se <laughs> zpracovávají <laughs> odpady. Ne, ale opravdu, uh, ano, v kultuře se pohybuju, všechno třeba člověk by se řekl, bude jí zajímat jenom kultura. Ale ne, tak v dnešní době, já tak se podívejme, jak je to žeho, s planetou. A tohle, tohle mě opravdu zajímá, protože mě opravdu na ostravě nejvíc mrzí tohleto. Mm -hmm. Jo, Protože já vlastně tady, já nejsem z Ostravy, nenarodila jsem se tady, nemám tady rodinu a vlastně tady žiju opravdu jenom kvůli práci. Nebo tak to začalo, že jsem sem šla šla do školy na konzervatoř a potom jsem tady zůstala, protože mě vlastně nabídli angažma v tomhletom divadle a už jsem tady 20 let tady žiju a vlastně opravdu, když už jezdím ostravačku. za rodinou na Valašsko a pak přijedu tak, nebo vystoupím z vlaku, když jedu do Prahy, nebo tak fakt to cítím, jo, mm -hmm, ten smrát mm -hmm. a... Takže je mi to hrozně líto, že prostě si to tady tak lidi jako kazíme, no. A byla bych hrozně ráda, i když už se to prý hodně zlepšilo, což čemu věřím, jakože asi ano, ale bych, byla bych ráda, kdyby se to posunulo. Pohlo ještě dál. No, to by bylo fakt skvělé. Ladi, blíží se nám konec roku, začátek <laughs> konec podcastu. <laughs> nového to taky. Dáváš si přece Uh, ani ne, já spíš si tak jako třeba něco přeju. Uhum. A jaký bude rok 2023? No, prý úplně skvělý. Jo. Trojka to je tvořivost. <laughs> Když se čtu dvojku a trojku, to je pětka, to je moje číslo. Uhum. Ne, tak já myslím, že. Bude hlavně dobrodružný, což možná i ta pětka je. Protože jsem se dělá pátého, tak to pětku mám k ní mm -hmm. jako vztah. A tak i vzhledem k tomu, že teda od prvního první budu teď na volné noze, mm -hmm. poprvé budu bez angažma jako takového, jakože zaměstnanec státní, tak jsem zvědavá, jak to půjde. No. Sama, sama jsem na to zvědavá, doufám, že zvládnu všechny ty úřady a všechny ty... <laughs> daně a socky a zdravky a, a vůbec jako Všechno zatím tohle. tomu nerozumím, ale já doufám, že to, že to Ale zvládnu. hlavně v té tvůrčí dráze ti budeme držet palce. Tak to děkuju moc. Ladi, co bys popřála našim posluchačům do roku 2023? Jejda, tak já vím, že tady mluvíme za Národní divadlo Moravskosleské, ale, ale... Tak vůbec diva, divadelním divákům. Ale... Já všem divákům i divadelním přeju hlavně opravdu, aby všude na světě byl mír, protože víme, co jsme si tady teď zažili. A nejdu kvůli, kvůli tomu do divadla mír, jo, to je taková náhoda. Já jsem teď někde nedávno četla, že vlastně v životě je úplně nejdůležitější, jak se říká, hlavně zdraví. Ano, to je na prvním místě, zatím si stojím a to je opravdu nejdůležitější ale že vlastně i když člověk, já nevím, nemá peníze nebo zažívá nějaké těžké období, prostě že nejdůležitější, víc než, jak se přeje vždycky, hlavně štěstí, mm -hmm. že nejdůležitější úplně je radost. Protože mm -hmm. i když budu úplně na mizině, nebudu mít peníze, ale něco si najdu, co mi udělá radost, tak to je ta esence, to je ta hybná síla, která tě jako posune dál. I když člověk je třeba, ano může být někdo jako nemocný, ale když si udělá nějakou radost, tak ta radost je opět nakopne. Je to energie. Je to, je to, prostě živoucí energie. Takže já přeju hlavně teda divákům, našim divadelním, aby jsme jim přinášeli radost. A samozřejmě, aby byli zdraví a aby se jim plnili jejich sny a aby bylo na světě dobře. Ladí, díky, že jsi přišla. Díky, že my jsme mohli přijít sem za tebou do tvé šatny v Já divadle Jiřího Mirona. Budeme držet palce. Ať se daří. Děkuji moc. Mějte se hezky. Od mikrofonu se loučí vítroleček. Ladí, jo, ještě, jak budeš strávit Silvestra? Tak asi s tebou. Dobr ano! <laughs> protože 31.12. spolu hrajeme Goldonyho, to je moje poslední představení v Angažmá a potom někam vyrazíme, ne? Ano. Tak jo. Tak, Nebudeme říkat kam, aby tam nebylo kvůli no, tobě úplně ale narváno. když nás najdete, tak klidně s váma zapaříme. Budeme rádi. Tak jo. Mějte se. Tak po Goldonym, čau. <laughs>